Já jsem Xera, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude další komentovaný replay a jak jste už asi z názvu, případně z miniatury viděli, bude to 36. Rasenai. Se strojem E50M nebo je Pouštní řeka, vedli mu nadvláda. Upřímně nevím, proč jsem to hrál, nejspíš kvůli misi, nebo jsem to prostě nevypnul. A rozhodl jsem se teda hezky nastřed, čekat, jestli tady nespotnu nějaký tanky, který budou najíždět jakoby sem k nám na ten, dá se říct, jižní flank. Nicméně oni neměli žádný metka, takže jsme s tou 54 šli kepnout základnu, protože za to jsou expy, což nějak jsou. Je to už docela starý replay, tu dobu jsem tu hru moc nehrál, bylo mi to celku jedno, jak hraju. Tak jsme si nakepovali základnu a objevila se tady 704. Tak mířil jsem na pás, bohužel, no, bohužel, on to je v celku jedno. Natočil se tak, že jsem mu nemohl dát track, ale jenom damage, tak jsem mu dal pouze damage. No a tamhle před náma se spadly nějaký tanky. A v klipa DBčko, není to jednoduššího. Teďka jsem se už nabil hečko, mířím mu na ten motor, podal jsem krásná rána za 477 a mám zaplý adrenalin, doufám, že stihnu ještě jednu ránu. Stihnu, bohužel to už bylo jenom doklepnutí. Kdybych střílel i hečko, i tu první ránu, tak by to bylo ještě lepší. Zaměřuju kopulku Jagdpanzera, první ránu cinkám, nejspíš trefuju střechu, nabijím hýta a snažím se mířit do té superstruktury. Posílám blinda, který bohužel trefí ten kámen před tím Jagdpanzerem, takže pořád nic. No a teďka jsem opět zkoušel kopulku, pádemka má hodně přesný dělo, ale na tohle to nestačilo. Další pokus, opět nic. Tak teď jsem se nabil hýta a říkal jsem si, že ještě zkusím tu superstrukturu. Teď už Jagdpanzer na ránu a konečně mi tam opička zařídí, abych se trefil. Koukám, že nás flankli na bázi, už tam je 268 s IS8, cinkl jsem 268, ona má to hodně dobrý pancíř. A tady příjemný snapshot do boku IS8, zrovna když zajížděla. Svítím, je to 2-3, proháváme na body i na tanky a tady se pravil armor pademky. Ocinkla mě jak ta 268, tak ta IS8, no a tady na midu hvězda, není nic jednoduššího, než si doměřit a plácnout jí tam jednu ránu. Nyní už to nevypadá moc dobře, ty body, proto nehrám nad vlády, protože můžem prohrát i krásnou hru jenom na body, protože si to nějaký autík nakepuje. Mimochodem už jsem dal teďka třetí kill do té hvězdy, no a tamhle 704, tak si jednoduchý, najdu si pozici, tak aby do ní mohl střílet. To není v tom žádná věda. Čekal jsem, jestli se náhodou nezacouvá, tak tamhle se objevila 520, tak jsem jí hnedka jedno lupnul, bez problému. IS8 tamhle drandí, neměl jsem bohužel ještě přebito, 268 tady drandí, zkoušel jsem ránu za jízdy, bohužel jsem se netrefil. No a teďka teda už budu agresivní, protože už to není úplně dobrý s těma bodama. Zabiju si teda 704, s čímž dekepnu 30 bodů, v úzovkách dekepnu. Teď je tady 268, která mě má úplně na bargu. Já jsem chtěl trefit pás, ale on se zamrcasil, takže jsem ho netrefil. No a teďka další rána, on furt nějak mi nevěnuje pozornost a jelikož se si začal zajíždět pozdě, tak ještě krásně s tím vyhrá ten pátý kill, takže teďka už mám Redleyho. Je tady 520, bez problémů dávám jí, nebo chtěl jsem jí dát ráno na kolečko, bohužel jsem zacouval moc brzo a trefil jsem ten vrak. IS8 tady píkla úplně nesmyslně a mě zase naopak prošla úplně nesmyslná rána. Nepřátelé už to mají velmi blízko do winu na body, proto jsem tady zůstal v bázi, abych případně, nebo abych zpomalil ten jejich růst bodů. No a je tady poslední bod 120. Dal jsem jí ránu, bohužel hodně velký low roll. On mi dal jednu ránu. Já dávám tady 520 další ránu. No a teď se bojím jenom, že to. Jinak dívejte se na body, už to skoro vyhráli, ale já díky tomu, že jsem ho naramoval a dal jsem mu ránu, tak jsem si ukradl ten sedmý kill, neboli Rasenie, a navíc jsme to vyhráli ještě na body. Ale bylo to hodně těsný, co se týče těch bodů. 4635 damage, 15 base expu, neměl jsem za prýpremko, válečník high caliber Rasenie. Prodělal jsem právě proto, že jsem hrál bez toho prémiového účtu, ale taky jsem docela dost goldil.
Tak jo, já doufám, že se vám tento replay líbil. Pokud ano, můžete toto video ohodnotit lajkem, taky dát odebírat na můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Teďka by mohlo být trochu víc recenzí, tak opravdu, ať vám nic neunikne. Já jsem Ksero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.